Ahoj děti, podíváme se na dělení číslem 9, strana 8 a nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen. Dělení 9 může také znamenat, kolik skupin po 9 můžeme z daného počtu vytvořit. Cvičení první, přečteme si zadání, vypočítejte. Počítání použijí tady ty skupiny, jsou ano všechny po 9, tak to vyzkoušíme. 90 děleno 9, 90. O, 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90. Tak. Takhle mám 90 děleno 9. Ano, využijí těchto skupin, které jsou po 9, čili 90 rozděleno po, 9 rovná se kolik skupin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 90 děleno 9 rovná se 10, protože 10 krát 9 10 skupin po 9 rovná se 90. Další příklad na řádku 45 děleno 9. 9, 18, 27, 36, 45. Tak děleno 9 rovná se 5.

A ještě jeden příklad si ukážeme: 36 děleno 9, to je 9, 18, 27, 36 tady, děleno 9 rovná se 4, protože 4 skupiny po 9, 9, 18, 27, 36, 4 krát 9 rovná se 36. Tak, rozumíme? Tak to jsem rád.